Nejčastější dovednost, kterou se chtějí naučit žáci na našich kempech, je bunny hop. Skok, který není úplně jednoduchý natrénovat, hlavně díky tomu, že je těžký sladit všechny pohyby. A když se to naučíte, tak překonáte spoustu překážek na vašich cestách. Hodně cyklistů používá takovej pseudo bunny hop. A já bych tomu spíš říkal jenom hop. Prostě se pokrčej a vyskočej obouma kolama najednou do vzduchu. Ono to samozřejmě funguje, ale díky tomu, že zvedáte obě dvě kola najednou, musíte doletět větší vzdálenost, musíte mít větší rychlost a tím pádem překážku v pomalejší rychlosti vlastně nedokážete takhle přeskočit. A jenom pro vás, pro informaci, já takovýhle skok vůbec nepoužívám. Za to klasický bunny hop a jeho různé varianty mi pomáhají při jízdě poměrně často. V dresslerovské terminologii je bunny hop vlastně stripter do žabáka. Nevíte, co to znamená? No tak buď běžte do baru a do zoo, anebo se podívejte na některý minulý díl mojí školy. No ale abyste neřekli, tak si uděláme malý opáčko a já vám to ukážu krok za krokem i s tím žabákem. Urovnejte si svoji rychlost, pozici na kole. Jedete samozřejmě ve stoje, nohy stejně vysoko od země, prsty na brzdách. Natlačíte se na dřídítka, pokrčíte lokty a teďka s houpnutím rukama vytahujete kolo před sebe dopředu a tlačíte i nohama do pedálu. A v tuhle tu chvíli se pokrčíte a vlastně se odrážíte do takového žabáka směrem dopředu, ramenama nad řidítka. Rukama a nohama tlačíte kolo směrem vzhůru. A podle toho, na jakou překážku skáčete, nebo přes jakou překážku skáčete, musíte volit i vaší trajektorii letu. Ideální je skočit na přední kolo, vlastně jenom takovou vlnku. Máte v obě dvě kola ve vzduchu jenom okamžik. A to je ten nejlepší, nejjednodušší bunny hop přes překážku. Nejdůležitější je správný načasování a elasticita všech pohybů. Rozhodně je dobrý si dát sedlo co nejvíc dolů a vypnout si tlumení, protože kolo potřebuje okamžitě reagovat na vaše podněty. Proto si třeba půjčte nějakého pevňáka a jezděte to na platformách, protože díky nim to kolo mnohem líp ovládáte. Hele, počkejte, já tu slyším, jak říkáte, že to bez nášlapu nejde. Ale jde to. Je to podobný, jako byste chtěli vzít skleničku ze stolu a nesměli ji vzít z té vnější strany. Dáte prsty dovnitř a rozemřete je a jde to. A stejně je to na kole. Palcema zlečíte do řidítek a zadní nohou do pedálu. A kolo jde vzhůru. A v tom bunny hopu je to podobný. Tak ať vám to skáče, kamarádi. A bavte se s kolem i s bunny hopem.